Davide, tady je David. Už dlouhý době, já fakt na tosy. Tady ty tady 5000 a vlastně točit denně. Jdem. Když někdo vyšlu blíž, dejte tady třeba 10 vajtů. A když nedejte tady třeba zabušáte ten youtuber, co jsem tak dejte tu 100 vajtů. Ano? Jo. Nevadí, tady. Tak to pojem. Tak, jdeme do toho. Tady vám kocit. Pod. Jedu. Jedu. Tak. Tady to úplně dost. Tak, tady vyděláme si pár peněz. Přijde mi to nuda. Tak půjdeme šla dolenou, povídáte za sousedama. Teď se má onu zavřela, dobře se. To je peněz. Já bych nehetoval, určitě. Nedívejte. Tate. No tam. Tate. Nevím, tady se díl a mám to míň postavený já. Co to je? Tak. Tak. Jdeme já se kosit. Pod tanec. Tate, pod jeden pátý. Jeden, dance. Jeden dance. Tuš. Tady dáme do toho. Ale do toho dáme to můžem. Dáme do toho můžem. A když budete si další díl, dejte tady vajty. Když budete si další díl, dejte to 500 vajtů. A ahoj.